Ahojte kamarádi, vítam vás na ďalšieho videjka. Vydal som sa do lesa, toulám sa do lesa. Najdu nejaké mestečko, kde bych mohol si pokúchtiť nejaké to jídlo. Už som dlho zase nevařil, to byli výlety, takže zase opäť nejakú tú baštu. Takže si dám asi, ne asi, ale určite si dám fazole na cibulce. Takže máte sa na co tešiť. Útulné místo. Takže tady budu zde si udělám nějaký to jídlo. Cibulka, fazole a dneska budu vařit na gelovým vařiči, na geláčku. A samozřejmě budu to zapalovat křesadlem. A samozřejmě tímhle krásným nožem, který jsem dostal od Vladimíra. Ještě jednou moc děkuji za takový krásný nožík. Jsem rád, že ti došlo tričko. Už jsem myslel, že to nikomu nepřijde. Tak oloupeme cibulku. Tyjo, ta slupka tam je pěkně. Bo to neumím. Slupky od cibule nechávám v lese, samozřejmě. Neberu to domů do odpadkového koše. Jenom pouze plechovky, papírky a podobně. Nebudeme znečišťovat přírodu. Téměř je konec léta skoro, je září. Dětem začala škola. Tak doufám, že jste si užili prázdniny bez nějakých zdravotních komplikací a podobně. Takže tak. Někdo si to krají najemno a to mám radši tak nahrubo. Vy jste se dívali, proč takové velké kostky. Někdo to tak má rád. Prostě zkrátka. Ach.
bílé fazole v tomátové omáčce. Málo. Nebo co? Nebo ještě. Spička. Gáš pěkně vaří. To hoří. Už jsem dlouho nedělal na gelovým. Furt líhový vařič. Radimův liháček, čili RS. Taky není zahození. Mám ho tady i sebou. Mám ho tady a to mám dozičku na cukr, takže se mě to nepomačká volně v batohu nebo v jiném takhle jako co já nosím. Takže to takhle jako je akorát přesně ten průměr, že to mám takhle, že se mě neskřiví. Ale dneska vařím na geláču. Samozřejmě vezmu sebou a vyhodíme vyššímu opaďáku. Fazole na cibulce. Na to poplát. To je výborně. To bude němka. Suprový. Je to krásně voní. Škoda, že to nejde přenést. Ta vůně přes obrazovku k vám. Pokud já si vzpomínám v těch filmech, Bud Spencer udával tady tyhle, mě tam spadl brouček, sakra, tady není zván. Jsem vyrobil broučka s tady. A Spencer vydával takovéhle jídla. Fazole na cibulce. A to jsou trošku jiné fazole z konzervy, ale taky se to dá. Když bych to viděl, jak voní strašně. To je výborné. Aspoň vám takhle to přiblížím. To se může krásně vonět. Sice mám tady gel, mám tady i nachystaný druhý lihový vařič, mám tady sebou i lih,
si udělám, ještě k tomu si udělám také kávu si udělám. Zakryjeme ještě. A necháme ho vařit. Musíme dát i závětří. Lehce pofukuje. Sice to nejde slyšet, ale ten plamen prostě fouká úplně do strany všelijak, tak dáme závětří. Fazole se mi dodělávají. Za chvilku budou. Krásně to lidi, ale voní úplně, to je nádhera. Gel ještě hoří, ale už tam taky už toho moc není. Taky to má nějakou spotřebu. Si už nachystám kafe. Super. To je krásná vůně. To je něco nádherné. Počkáme na vodu. Musím vařit, udělám si kafe. Nesmí k tomu chybět pečivo. Už mě vře voda.
Takže dobrou chuť, že si z vás někdo zrovna obědva, no spíš si nevím. Ještě by k tomu bodla nějaká klobáska. Tak to je pro dnešek všechno. Viděli jste fazole na cibulce. Dobře jsme pojedli a teď si dávám zásluhou, si dávám kafičku. Takže jsem rád, že se mě dneska vydařil čas, že jsem se vydal ven. Něco ukuchtit. Nejenom pořád vylety. Čokoliv je tohle, polka vítr. No, takže to je všechno v dnešním toto videu. Mějte se hezky a zase u dalšího nějakého podobného videa z přírody anebo někde jinde. Takže se mějte hezky a zase u dalšího nějakého videa. Čau. Jo, a ještě jsem chtěl vám poděkovat za odběratele. Je tam nějakých 485 nebo kolik tam je, už se to blíží pomale 500. Jsem rád, že vás to baví a že sledujete videa a zhlédnutí na všech videích přes 108 000 zhlédnutí na všech videích. Co vám za to mám moc děkuji za krásné pozitivní komentáře. A napište mě do komentáře tady dolů pod video, co bych měl udělat, až by bylo 500. Jestli si tak té 500 dostanu, bylo by to zajímavé. Takže takhle nějak tak dolů napsat. Nejenom, že mám nálepky, tak už mám nálepku i tady. Jste si všimli i na začátku. Takže asi tak nějak. Tak to je asi pro všechno. Jdu to zbalit, dopiju kafe a půjdu. Takže si mějte hezky a zase u nějakého videa z přírody nebo na výletě. Takže si mějte hezky a užívejte den a ahoj.
nezůstalo nic. Takže ještě jednou, takže se mějte hezky a zase u dalšího nějakého videa. Čau.